bar, tady Leslí, dávím z brněnských zídek. Dneska jsem tady, abych vás naučil jen pěkný triček na zídce, je to nouslej do krukidu, celá pěkný kombíčko neokoukaný. Na tenhle trik potřebuješ akrát nouslej, tak krukid, to jsou dva celkem jednoduchý triky. Dáš je dohromady a je z toho pěkná věcička. Ten nouslej určitě potřeba naučit se v něm jet, v klidu, stát v tom pořádně, naučit se z toho vyskakovat trošku nolíčkem, je to lepší. No a když děláš tenhle trik, tak jedeš v nouslejdu, jenom si trošku položíš, vypopíš nolí do toho krukidu. Při vracení krukidu já osobně upřednostňuji, že to vytrhávám, dělám z toho takový trošku nolíčko, mám potom větší kontrolu nad tím skatem, stává se mi, že to otáčí tam do prima a takovýhle tady ty nepříjemnosti. Doufám, že jednou se někde potkáme a třeba si ten trik dáme spolu. Mějte se a zdar!